Dobrý den, slyšíme se? Slyšíme se. Já bych na začátek řekl lidem v livestreamu, že to je tady fakt jako plný. Ono, když se podíváte na to video, tak tady nikdo není, ale oni mají lidi z nás strach tady z toho, takže oni všichni sedli dozadu. Já na ně nevidím, protože na dálku taky nevidím, aby to prostě mě ulehčili, ale fakt je tady docela plný sál, tak to nevypadá tak ponuře, jak na tom livestreamu. Já bych rád začal. Ta páska za mnou jako vůbec nic neznamená, je to jenom hezký, jo? To je nic důležitého, ale je to v podstatě trochu posunu toho, jak tady přede mnou kolega mluvil dost jako vážně, tak já si z toho spíš udělám malinko legraci. A chtěl bych tam dát jako svůj pohled na spoustu věcí, protože mě Roman, když jsme se spolu bavili, poprvé jsme se setkali, poprosil nějaký 2 témata, které jsou v podstatě jenom buzzwordy a já jsem říkal, dobrý, tak jak tomu udělám to intro, když mi řekli ještě tomu Kafkovi. A já jsem si sedl a jsem říkal, tyjo, Patriku, a co ty o něm vlastně víš? A všichni ho znají. Všichni ho znají, já pořádně ne. A vy jste mi nahrál na začátku hnedka ráno, kdy jste říkal, že my ho známe tak lehce z té školy, ale v zahraničí je to prostě v podstatě fenomén. A já nevím, jak vy, ale můj primární zdroj informací posledních několik let je jenom YouTube. A lidi, které jsem sledoval, jako Peter McKinnon nebo ten Matt, pravidelně, regulérně v těch svých videích zmiňují Kafku, že jim někde něčem pomohl, že někam jako posunul a pomohl nějak překonat nějaký temný období. No a říkal jsem si, proč to je primárně v zahraničí. Já jsem na to úplně upřímně nepřišel. Možná mi to pan někdo řeknete dál, ale tím, že já tady mám dneska ty 2 úkoly, o to mě poprosil Roman, a to znamená představit vám jeden buzzword AI, o který tady mluvíme furt dokola, a NFT, což je druhý buzzword, tak jsem se do toho prostě pustil po hlavě, s tím, že jsem využil tu první technologii, což je AI, a stejně jak úplně na začátku jste tady použili ChatGPT a zeptali jste se ho, co Franz Kafka, dejte mi nějaký robustní přehled, chci jeho myšlenky ze všech děl, proč je tak známý, proč ho primárně v zahraničí tak to obdivují, tak jsem šel tady tohle jednoduchou cestou. Když jsem to všechno pročítal, tak tam byly slova jako obavy a úzkost moderního člověka, bezmoc jednotlivce, což bylo dost ponurý. Ale taky, když půjdu číst dál, tak čtenáři se s tím stotožňují, protože zobrazuje pocity úzkosti, které oni sami neumí pojmenovat třeba v běžném světě. Každý z nás si procházíme něčím, co úplně asi není příjemný, jsem tam, nikomu to nepřeju, ale ze své zkušenosti. A když to někdo umí pojmenovat lépe než já, ten problém, tak tam může být nějaký pocit úlevy. A já jsem tu chvíli seděl a říkal si, tyjo, jak to přiblížit primárně sobě, tak aby to třeba pomohlo i někomu z vás to přiblížit v tom světě o 100 let později. A tím, že jsem si udělal díky té umělé inteligenci představu o tom, kdo to teda ten Franz Kafka je, ne, že by ho neznal vůbec, zas tak nevzdělaný nejsem, ale v tu danou chvíli jsem díky té umělé inteligenci poměrně rychle pochopil nějaké souvislosti a ptal jsem se dál. Mě totiž napadlo, že já mám hrozně rád Linkin Park kapelu. Oni mají teďka znova comeback po tom, co se stalo před těmi 7 lety, že bylo takový emotivní, náročný pro ty fanoušky, vlastně pro mě, že o tom teďka mluvím, tak je to docela náročný. No a ptal jsem se, jestli tam jsou nějaké paralely mezi Kafkou a Linkin Park, protože texty Linkin Park jsou taky extrémně depresivní, ale přitom, když měli koncert, tak tam měli 80 000 lidí, miliony fanoušků po celém světě a teďka, když udělali comeback, tak zase se to úplně zbláznilo, ten celý svět v pozitivním slova smyslu. A já jsem tam šel po těch paralelách, odcizení vnitřní boj, kdy Kafka popisuje něco podobného, najednou Linkin Park, Somewhere I Belong a Crawling, takové náročné věci byly. Úplně stejně jako s tím absurdním světem a pocitem bezmoci. No a mě to dostalo do bodu, jako říkal si, tyjo, dobrý, tak všechno depresivní, když si teďka poslouchám nový Linkin Park znova, tak vždycky u toho pláču skoro. A chtěl jsem, tak jak všichni přede mnou tady přejít tomu, jak to udělat, aby jsme se jako nakonec trošičku zradovali a nebyli tady úplně v depresi všichni. Tak jsem se ptal, jak z toho ven, jestli se tady jako můžeme posunout směrem nějaké jako zvídavosti a v zkoumání toho světa a může nám to pomoct. A tím jsem si vytvořil ty 2 paralely a pro mě se to velmi jako zjednodušilo pochopení toho Kafky, proč i v tom zahraničí může takhle rezonovat. Protože
ty paralely tam jsou, že díky přijetí emocí jako součástí lidského bytí, ne bytského lití, můžeme zpracovávat ty emoce. Můžeme to víc zkoumat a zkoumat, jak fungují vztahy. A zároveň oba dva, i ten Kafka, i ten Chester, respektive celý Linkin Park, přišli od té pasivity k aktivnímu hledání odpovědí, protože něco reálně napsali a sdíleli to do světa. U toho Kafky to bylo v menším měřítku, ale ten Linkin Park je pro mě jako důkaz, kdy lidi potřebují nebo chtějí si nechat pomoct. No a jak to AI, jak dneska i Míra tady povídal, to nejasnost, chaos, tady jste viděli tu krásnou scénku, tak to může být něco, co přinese ten můj podle mě hlavní úkol. A ten hlavní úkol, co já mám, je, že bych pro vás chtěl přinést něco jako jistřičku naděje v tom všem. Protože tak jsem si z toho já vzal ten můj úvod, když jsem si povídal s tím chatem GPT já. Já jsem mnou Patrik Štipák, jsem ze společnosti Legion a projdeme si můj přístup k AI a k NFTčkům velmi zkráceně z pozice zvídavosti. Zvídavosti, ne úplně zvědavosti. Jo? To jsou dvě tady ty český krásný slovíčka. I když ta zvídavost je taky zajímavá. Ale já bych chtěl vás poprosit, pojďte se mnou něco zkusit udělat zároveň. Zkuste si prosím vytáhnout mobilní telefon. Já ten QR kód, že paní kolegyně přede mnou mě nahrála, si to můžeme udělat fakt všichni tady docela hezký. Já vás poprosím, jestli máte odvahu, čím víc, tím líp. A pak to možná bude vaše škoda, když to neuděláte. Zkusíte si tohle načíst. Tak. Ještě tam pořád ten QR kód máte šanci dělat. Chci po vás hrozně složitý dotazník vyplnit. Jsou to 3 strašně záludné otázky. Ano, ne. Nic víc to nebude. Teďka trošku jako moment překvapení, jestli vám to funguje. Jste tam? Asi jo. Ale hlavně neříkejte kolegovi tu zprávu, co vám ten systém tam vygeneroval. Jo? To je tajný, to si nechte pro sebe. A já poprosím režii, jestli nám teďka přepnou monitor. Já si ho můžu dát tady. Jestli se tam něco děje nebo neděje. A děje. Mně se to tady načítá. Kluci, můžete tam dát ten druhý web? 45 lidí se tam už klikli. 47. A za mnou nic. Ale tady mám živý výsledky u mě na telefonu, když tak, ono to je, vám to pak když tak ukážu. Děkuju. Hezky. Dobře, vy mi nahráváte. Děkuju. Že použití AI, jestli jste využili, nevyužili někdy, tak spíše ne, ale jsou tady lidi, kteří tohle znají a využívají to. No a pak ty kryptoměny, tak když já se podívám, tak 47 ne, 8 ano. No a to víno 50:5, to bude mít radost toho. Super, tak moc děkuju. Vážím si toho, že jste měli odvahu na ten QR kód kliknout. A já půjdu zpátky, prosím, do té prezentace. Já vám chci ukázat, jak jsem se já naučil kamarádit s umělou inteligencí. Protože to, co jste teďka viděli a zkusili si to, tak bylo vytvořeno jenom tím, že jsem si s tou AI povídal. Nic jiného, já jsem nenapsal jediný řádek kódu, nevyužil jsem žádnou aplikaci třetí stran, co měl nějaké hotové řešení. A ano, samozřejmě tam se projevil ten můj masochismus v tom hledat chyby. V pondělí jsem končil asi ve 3 ráno nakonec, než jsem si to odladil. No a protože jsem chtěl pobavit Romana, protože na první schůzce jsem mu řekl, trošku kriticky rovnou, že ten web by mohl být lepší, než je teďka na Card Session, tak já jsem se rozhodl okopírovat ten web. A použil jsem dostupné technologie, které jsou. Mimochodem to HT Track je tak 20 let stará věc, co si myslím, že jsem musel na Macovi rozjíždět v terminálu, abych vůbec postahoval ty data. Použil jsem ChatGPT, který znáte. Použil jsem Claude AI, který je alternativa k tomu chatu GPT a za mě výborný v rámci softwaru. A použil jsem Replit jenom tak, abych někde mohl kompilovat tu aplikaci a spustit to. No a poprosil jsem teda, takhle přesně jsem postupoval úplně, to je opravdu, jsem si úplně nevymýšlím si. Když jsem Clauda poprosil, že budeme tvořit projekt Card Session a říkal jsem, že pro kamaráda chci vytvořit jeho web znova a chtěl bych mu a jeho publiku ukázat, jak jednoduchý to s AI může být něco takového vyrobit.
Mimochodem v Legion nebo v Legi One, vyberte si, obojí dvojí vtipný, je to můj software inženýr, hlavní, senior. A pracuje za 500 měsíčně, což je docela dobrý. A já když ho poprosím o něco, když napíšu, co chci vyrábět, tak mi začne tvořit ten kód, který mu v podstatě na začátku já vůbec nerozumím, když nějaké vzdělání mám, tak jsem něco se v tom jako orientoval, ale ta křivka učení díky tomuto je neuvěřitelně rychlá a já jsem se mnohem rychleji pochopil, jak ty věci fungují. A když vám zkusím tady v online ukázat, když jsem ráno jel včera vlakem do Prahy, a nevím, jestli se to rozjede, kluci, můžete na to kliknout, když tak prosím, já nechci klikat, nepřeklikával dál. Jo, super. Sedím ve vlaku a říkám, jak bych vám ještě ukázal, jak to jako reálně vypadá i s tím kódem. Tak jsem mu napsal, hele, prosím tě, udělej mi kalkulačku. Řekl jsem tak, že to si nějakým programovacím jazyku, ale nebylo by to ani nutné. Ale v podstatě je to jedna jediná prompt, zadání, jak fungovat. Kliknu, samozřejmě je velmi zdvořilej, takže začne pracovat. A tady generuje ten kód. Já neumím takhle rychle psát, přepisovat texty, na to už přemýšlet jako programátor, protože programátor prostě nejsem. A i přesto, že tady tenhle slide zabere déle času, asi 20 minut si utratil trochu víc, než jsem možná jako původně chtěl, tak pro mě bylo důležité vám ukázat, že aniž bych cokoliv udělal, tak ta kalkulačka je hotová a funkční. Nenapsal jsem ani řádek toho textu, toho kódu, jenom jsem to zadal na začátku. A mohl bych si dát s barvičkama, sinus, kosinus, všechny věci bych tam mohl postupně dodávat, protože prostě ta obecná znalost v tom prostoru je. No ale zpátky k tomu webu. Já nejsem programátor, ale i přesto se ocitnu v situaci, kdy jsem v Replitu, to je to jeden z těch softwarů, co jsem vám ukázal, a mám tam vyloženě Ctrl-C, Ctrl-V naskládaný texty, tak jak kdybyste z Wordu kopírovali jenom prostý text, vytvořená nějaká struktura, že vidíte, že tam máme nějaký home, questionnaire, results, spin a winner, což vám prozrazuju víc, než bych možná chtěl. A tohle je tak, jak to vypadá v těch rozsypaných písmenkách. Ale takhle to vypadá na frontendu. A kdykoliv si to můžete vyzkoušet, ten web je jednoduše funkční, můžete si vyzkoušet všechny věci, co jsme tam dělali. A já bych chtěl kluky poprosit, jestli bychom mohli jít zpátky na ten web, na ty výsledky. My jsme se to domlouvali, tak ano, takže výsledky, když si zhrneme, já se na to podívám, tak jste byli zlatí, protože 55 z vás hlasovalo. AI jste takhle pravděpodobně ještě neskoušeli, jak vám ukazuji, a u těm NFTčkům se dostaneme. Prosím, mohli bychom jít na tu hlavní stránku? Teď se ukáže. Super. Tohle je okopírovaný, co Roman má, ale nahoře funguje přepnutí do jazyka, zase AI vygenerovalo mi postup, jak to mám udělat. Tady je ten dotazník, který jsem vám na začátku dal na QR kód. Tady jsou ty výsledky. Tady za chvilku možná půjdete, nespěchejte. A já poprosím, klikněte na ty events tady. A vstupujeme do tajné komnaty, klidně do češtiny, v angličtině, to tady všichni asi evidentně funguje, my jsme měli anglickou přednášku. A prosím, napiš tam ten kód, co jsem ti tam dal. Mimochodem, vy doma, co se díváte, žena s dětma se dívá, tak jsou to iniciály mých dětí a ženy, takže jsme tam dali. A když na to kliknete, tak jsme se dostali do zamknuté části, kde můžeme dát Spin the Wheel of Fortune. Klikněte na to. Tak, máme vítěze. Ale prosím zpátky na tu prezentaci. Já vás budu poprosit podruhý načíst ten QR kód za mnou. Teď jsem nervózní, přiznám se. Je tady někdo v sále, komu to řeklo to, co bych chtěl slyšet, nebo ne? Mně to řeklo, že jsem se bohužel vítězem nestal. Je tady někdo nebo ne? Možná to někdo udělal u live streamu. Zkuste to. Ale mělo by to fungovat, jo? Jako fakt mám to otestovaný, takže někdo z vás vyhrál.
A jestli ne, tak my zatočíme tím kolem znova, načteme ten web znova a vyhraje určitě někdo jiný. Ale tak nikdo se nehlásí, tak kluci, můžete to ještě prosím jednou zmáčknout to zelené tlačítko a vy všichni ještě jednou aktualizovat ten web? Nikdo se nehlásí? Nikdo? A vy, vlastně, tak vy musíte aktualizovat ty stránky, na kterých jste, to stačí. Zaktualizovat. A nebo vám tam ten QR kód. Jo, no výborně, super, zatleskáme vítězi. Můžete mít zpátky, prosím? My jsme totiž, já jdu za tebou, nebo za váma, pardon. My jsme, pro kličku, gratuluju, děkuju za odvahu. Děkuju. Když jsme se s Romanem bavili a říkali jsme, že jsme tady poprvé, takže by to bylo fajn se asi i seznámit s váma všema. A tak jsme přivedli i kamarády, co distribuují víno nebo vyrábějí svý víno. A jedno z těch prý lepších, ale já tomu tak nerozumím, jste právě teďka vyhrál. A super, děkuju za interakci, jdeme zpátky k těm výsledkům. NFTčka. Vy jste napsali, drtivá většina ne, non-fungible token, kryptosvět se pohybujeme. A vzhledem tomu, že se nám blíží MiCA, takže zregulovaný krypto a budeme to moct používat v tom regulovaném prostředí, tak já vám chci ukázat, jak přemýšlíme nad tím, jak to NFTčko jde využít, jak ho využíváme my. Když začneme blockchainem, tak blockchain a opravdu extrémně zjednodušuju, nejdu vůbec do detailu, je to pro představu, já jsem doufal, že s tím nebudete mít moc zkušenosti, že tady byl nějaký expert, tak mě samozřejmě roznese na kopitech. Ale opravdu blockchain je něco jako veřejná účetní kniha. Není to jako úplně zábavné téma. Na druhou stranu, když vám řeknu, že máte náhledové právo na jakýkoliv účet na světě, ve světě slov jako regulace, compliance, AML, bankovní tajemství, a stejně to teďka nemusíte, můžete si to tak potom doma dát, když vám dám link na nějaký účet, tak se najednou dostanete do prostředí, tohle je na ERC20, na Ethereum. Vy máte v podstatě jeden náhled do účtu, tak jak kdyby jsem se já vám podíval do vašeho bankovního účtu, kde vidím, jaký máte balans, jaký tam máte měny, jinými slovy tokeny, které držíte, jaký jsou transakce, kolik jste poslali, jaká byl poplatek, jaký je hash té transakce. A dokážu se v tomhle pohybovat. A jinými slovy ho můžeme špehovat, když jsme u té zvědavosti. No ale zároveň můžeme taky zjistit, jestli někdo opravdu něco vlastní. Protože pro mě, jestli jste se někdo někdy pohyboval v NFT světě, takový ty opice, obrázky, to není ono. Pro mě to je klíč. Pro mě to je klíč k digitálnímu vlastnictví, to, že jako reálně něco držím ve své peněžence a držím tomuto právo. Že non-fungible token je v češtině nezaměnitelný token. A velmi jednoduchá, rychlá představa bude, když si tady stoupneme spolu a já dám svou papírovou 100 korunu a vydáte 100 korunu, budeme si povídat a nakonec každý vezme jednu, tak nás to nikoho nerozčílí, protože to je ta zaměnitelnost, je nám to jedno. Ale kdybych vzal smlouvu od svého domu a šel bych za váma, kdo máte tady vilu někde v Praze a dal vaši smlouvu na ten stůl, tak byste asi úplně nebyli rádi, kdybychom si to zaměnili. A to je ta nezaměnitelnost toho tokenu. A ta nezaměnitelnost potom ukazuje to, že v rámci NFT transferu, to znamená nějakých digitálních klíčů, držím něco ve své peněžence. Tohle byla náhoda, to si nechte pro sebe, ale já jsem kliknul na tady tohle NFTčko, co znamená, že je to nějaká kolekce, že držím nějaký právo k něčemu. Takhle vypadá ten profil, můžu se podívat, kolik těch NFT bylo vydaných a můžu si s tím hrát dál a dál. Že jestliže mám to NFT ve své peněžence, tak tím podepisuju to, že něco vlastním. Je to takhle jako velmi, velmi jednoduše a základně. No a jdeme ke shrnutí. Já jsem vám za začátku se snažil přiblížit toho Kafku o 100 let později. Mimochodem je tam jedna jako taky zvláštní paralela. Kafka zemřel, pokud se nepletu, když mu bylo 40 let. A Chester Bennington si vzal život, když mu bylo 41.
Oproti tomu, kdy Kafka v podstatě do svého úmrtí nic nevydal, když to velmi přeženu, a nebýt toho jeho přítele, který to nakonec vydal po jeho smrti, tak o něm nic nevíme, tak Linkin Park využili technologii, protože jako jedna z prvních kapel na každém koncertě chtěla e-maily po svých fanoušcích, aby s nima komunikovala co nejčastěji potom a vytvářela ten vztah. A díky tomu o tady té zprávě šíření toho, jak si pomoct v rámci deprese, ví miliony lidí mnohem rychleji než in memoriam u toho Kafky. Ukázal se vám, jak jednoduše jde předělat dneska někomu web? Vysvětlil jsem vám, co je NFTčko. No a protože jste odpověděli, že to víno máte rádi, a my jsme to tušili, že to tak bude, tak bych vás chtěli pozvat, protože my dneska slavíme partnerství s Avy. Moc děkujeme. Protože ve světě, kde, to teďka budu skoro číst, ta technologie je už dávno za exponenciálou, my to nestíháme, já prostě kvantový počítače, něco jsem slyšel, ale nedokážu vám o tom nic říct, tak stejně to je o těch mezilidských vztazích. A my na to sázíme a je to celý o tom Legend. Proto vás chci pozvat na degustaci vína z Wine Gourmet, který je po skončení poslední přednášky tady nahoře v sále a můžete si tam popovídat a seznámit se. Děkuji.